Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se rovnou vrhneme na to, co mám tady připravený. A to je, že si půjdeme postavit farmu na vajíčka. Takže si tady vezmeme takhle věci, co budeme používat nejdřív. Samozřejmě, jelikož já nemám nic jiného na práci, než si hrát Minecraft, že jo. Tak, abych měl dost saplingů, tak furt takhle vyroste strom, přijdu, sklidím saplingy, aby žádný lísteček nepřišel na zbyt. Tak furt takhle jedu jak fretka, abych měl dostatek saplingů, když teda nechodím pro ty pro vlnu. To teďko nechám, kdybych se jenom zdržoval. Jo. To tady nachystaný. Tady jak jsou ty torče, tak tady takto budou bedny. Takto. Na bedny přijdou hopery, že jo. Tak. Teď bedny zamaskujeme takhle. Použiju takhle černou. Jelikož mám už málo vlny. Takhle barevné. Tak. Já bych udělat něco podobného slepici, jo. Tak to. Řekněme. Mohlo být takto. Takže to musí být tak nevyplněný kvůli tomu, aby ty slepice nevzdraly, tak to udělám ještě takhle oblok. S tím, že takové malý těličko. Tyjo, to svítí. Žlutou mám pak na zobák. Tak jo. Řekněme, že záda tomu přidělávat nebudu, možná tady potom nějaký ocásek, ale s tím, že tady potřebuji mít takhle místo na žebřík, takže ten ocásek bych musel udělat takto. O, co z boku není vidět, že jo. Pak tady takhle začneme dělat hlavu. Myslím, že hlava by měla být. Tak to je dva bloky, že jo. Šup, šup. Zobák, takže žlutý dvě velmi si udělám. Takhle žlutý dvě vlny. A asi si bude mít hnědý oči, no. Hej, to vypadá. Jako z dálky to možná vypadá trochu jako kuře, no. Má rychlá farma na vajca. Pokud by mě zajímalo, když si udělám třeba takhle ten. Karpen. Zkusím ho položit na to. Jestli když tam něco hodím. To by to mělo být v té čestce. Jedné nebo druhé, jo. Právě kvůli tomu, že dřív se bugovaly slepice, že jo. Tady světlo. Takhle bych to ještě takhle. Takhle. Byly jenom ty česty. Nice. Uvidíme. Doufám, že se ty slepice bugovat nebudou. To tak to bylo rychlý oproti té wheat farmě. Dobře, tu hlavu udělám větší, tudíž si tomu potom zvětší moje tělo. A budu potřebovat pár žebříků. Žebříčky. Co jako najebu tu vlnu.
Jediná nevyužitá česta už je vyžutá. Využitá V. Tak. Vezmu si takhle vajíčka, budu doufat, že... z toho bude kuře. Jo, jedno. Dvě. Dvě, no. Myslím, že mám hodně sítu. Tak. Jo, ještě bych zapomněl na osvětlení vrchu. Jo, to trochu rozšíříme to tělo ještě. Nesmím přijít o žádný sapling. Takže to teď můžu to, když jsem to tak rychle zvládl. Jo, tak se mi to líbí hezky. Ale jablek je hodně z toho, než saplingu. Tím jsem z toho získal víc jablek než saplingu. Ne, pět saplingu, teďkon. Tak se vyspíme, doufám, že tam asi nic nespawnuje, ne, to je dobře. Tam dole jsem se snažil dělat trapu, ale... abych nabral třicítku, což se nepovedlo. Tak se vyspíme. Dobré. Tak. Ze slepici upravíme hlavu. Nakrmíme krávy. Tady uklidíme kytičky. Líčko. Posledním bílou, že? A tady? Vedle tady. Dáme zase žebřík zpátky. Doufám fakt, že mi nechci pnout teďko. Pojď, ty taky. Ne. Taky. Ty můžeš. Ne. Nějaký XP z toho jsou taky. Pojď. Rejseš, je to moc hubený. No. Takhle bych to mohl udělat, jo. Štěpany. Nadar. Když ten ocásek bych jim mohl takhle zvětšit. Dobře to vypadat. A i zvenku, že? Má velký ocas. Nice. Tak jo. Víš, proč jsem dal tamhle nahoru a tam ne? Když člověk myslí, že to má dobrý, tak udělá fail. Vy to nemá být.
teď by to mělo vypadat líp. Ne, nevypadá. Ale jo, je to v pohodě. Kterou kure. Tak. Bych šel teď na krávy. Abych, my jsme mohli udělat pořádný enchanty. Tím se na expily. Aj. Pašíka zabijem. Samozřejmě, kámo. Tohle jsou kravičky. Jo, jo, jo. Odstopit si vezmem vajca. Tulipán jsem určitě ještě nebral. Tak si vezmeme víc tady těch tulipánů a tady musí být ještě nějaký kytky. Tady je kůň. Kůň. Nár. Jeden dostane insta, druhý ne. Pumpkinů není nikdy málo. Na ně bych udělal taky farmu. Tady ještě jedna ovolená, už nebude. Kva, kva, kva. Tady je to někde. Buček. Děkuji. Bych to viděl potom na to, na nějaký rybolov třeba, až budu mít víc věcí a teda. Jakou chatu dole. O, já nemám kosti, já jsem nažal psy, já nemám kosti. To mě štve. Není tady skeleton, pane, skeleton. Pane skeleton. Nejste tady, pane skeleton. Ne. Ne, no. Tady tam není. Tady je osel. Alespoň vím, že jsou tady psy. Nebo alespoň nějakým směrem jsou psy. To je birč. Ten nemám ještě. Zase bych ho bird sapling. Jo. A bird sapling je. No, bych si pohodil nejradši, ale nemám kosti. Doma jich mám málo.
to vidím asi na čekání na noc a dáme nějaký fight ještě se skeletonama teda. Celý skeleton. Snipře ještě spíš. Čau. Padly mi z něj boty. Spooky little skeleton. Seš. Spooky little skeleton. Nevím, že to tím. Pojď tady, kaktus. Kaktus. No, až zkusili, co? Spooky little skeleton. Spooky little skeleton. Čau. Jdu po skeletonovi. Ne. Ne. Padla. Nehaš mě k němu, chápeš? Hihihi. Maj babu. Maj babu. Maj babu. Maj babu. Maj babu. Maj babu. Ne no. Tulo. Vás tu je, jde tančit okolo kaktusu. Jehaj, tohle. Jak dlouho mám ten hlad? Tak a dost se jak tady spawnulo teďkon. Můj meč brzo dojde. A našli mi šípy. Tak takhle zkusit bejdit. Au, je to těžký. Jsem od tebe daleko, kámo. Ale celkem dost daleko jsem od tebe byl. Oni zabili králička! Jste zabili králička!
Takže nemám lutenka. Aj, jsem v náře. Chceš taky zabít? Problema. Ještě někdo. Ahoj, skladatelé, potřebuji víc kosti totiž. Bych zkusil zabít Endermana. Endrashmana. Tak, hajt, boom. Do Endrashmana. On mi si vybral písek, hajtla. Hajtlo mi si vybral písek. Žeru, počkejte. Jsem nažraný, pojď. Easy, ne? Jdem dál. Ne, ještě se napopám, abych se dohealoval. Kolik mám šípů? Jenom 4. Ale padl mi další lůz z nich. Jo, já jsem zase kežek. No má týpek boenchantovaný. Začíná ráno, kámo. Kopo už se mi trochu zničí. Ale zase budu mít expu dost. Počkej. Nebo mi pauk. Gunpowder se bude hodit. Bude si Lester. A najdou mi šípe zrovna. Další luk je... Zase něco lepší, nebo spravenější. Víc v celku. Dej mi ten enchantovaný. Ne, mám 18 kostí. Půda. Takže v příštím díle si ohočíme pejska. Tak jo. Dej boj. A jo, on tady prší, já si říkám, co to je. Tak na poušti a ono vedle prší. Biom. Tak jo, v příštím díle bych si ochočil toho pejska. Možná asi něco poenchantoval. Zkusím nabrat 30 těžením. Nějakým takovýmhle hraním pro zábavu, fightěním a to do. Jo. Teď si myslím, že by měla být farma celá vyrostlá, takže jdeme otestovat, zdali funguje 100%. Těch pár nevadí.
Tak. Mě zajímá tenhle. Jo, jede to. Všechno jede, ukáž. Zatím žádný seedy, tady se vezmu ten stack. Tady už všechno dojelo, jo, tady tohle můžeme vypnout, protože tady tenhle funguje jenom, když tam, jako kdyby nejde redstone signál z té torče. Tak jo. To přesně nás tak, pokud si pamatuju dobře. Tady už jeden rovnou povyrostl. Přesně tak. Jo, nebylo to celý dorostlý. A ještě bylo teda. Kontroluje, jestli to teda ze všech šlo. Dobrý. Takže. Farma mi funguje jedna. Chci kouknout na slepice, které nejspíš ještě nevyrostly, ale nejdřív si to. Jo, takže díky za sledování. A u dalšího videa se určitě uvidíme, takže zatím čus.